Zdraví vás Václav Švihlík. Je 16. dubna 2020 a protože pořád je zavřený moje improvizovaný studio Švihlík, který jsem měl tadyhle v Čakovicích v Globuse v kavárně, který jsem si tam sám vytvořil. Jo, já říkám, že nejlepší je spolehnout se vždycky sám na sebe. Jo, kdybych se do toho pustil s někým, jako jo, že to rozjedeme, tak bych možná ještě dneska ani nevysílal. Jo, protože třeba ten dotyčnej nějaký, který by do toho, můj společník, měl do toho vysílání se mnou, tak by se mu to furt nehodilo a tohle z toho. No takže jsem se tam prostě tak nějak, neříkám, že nastěhoval, jo, já tam nebydlím v té kavárně, jo, ale prostě jako umím si tam vynutit svůj prostor, svůj stoleček prostě, i kdybych si na něj měl třeba chvilku počkat, že jo, když tam třeba by nějaká babka pila kávu, že jo, tak počkám slušně, jo, já jí jako nepopadnu tu babičku, jo, a nevyhodím jí, že jo, ale počkám, dopije, vypadne, jo, a stoleček už je můj, jako člověk si prostě musí trošku jako jo, o to postarat. No ale teďka prostě tam je páska natažená, že jo, z nařízení vlády prostě všechny tyhle ty naše radosti takový jsou zavřený, jo. No tak dneska jsem si nakoupil pivo a nebudu teďka je tady ochutnávat ty piva, ale ukážeme si ty piva samozřejmě. Jo, za chvilku vám je ukážu, co jsem objevil v Globuse, je to docela zajímavý. Jo, a budeme, protože já ty piva pak ochutnám doma, to už asi o tom točit nebudu, jo, reportáž, jak který pivo chutnalo. To mě baví vyloženě fakt, když sedím v té kavárně a naleju si to tam do té sklenice. Jo, teďka už by mě to nebavilo, vám to takhle zprostředkovává. Takže doufejme, že ty piva, co jsem koupil, budou dobrý. No a budeme se bavit o jiných věcech, protože jak už určitě víte, tak v současné době se všechno netočí jenom okolo piva, že jo. Samozřejmě pivovary brečej, nemají odbyt, jak říkají. Jo, přitom odbyt piva v Globuse a ve všech těchto marketech se strašně znásobil. Jo, není to jenom těch 15%, jak nám někteří říkají, jo, je to mnohem víc. Protože já třeba tady konkrétně kluky z Globusu, co dělají v nápojích, znám. Takže trošku vím jako, jak to teďka vypadá, že jo. Takhle se v životě se nikdy neprodávalo tolik piva v obchodech jako teďka, jo. Takže zase lidi prostě nepřestali pít pivo, to vůbec ne. Akorát za to pivo teďka nedávají takový nehorázný částky, že jo. Protože kolikrát jako v těch hospodách už ten hospodský nevěděl, co by si za to pivo řekl, jo. Než to ty obchody mají docela si myslím, že slušný ceny. Tak se na ty piva jdeme kouknout. Pokud si nerozbiju teďka hubu, jo, protože já jsem tady vylez na takový kopeček a v sandálech jsem to bez úrazu sešupital dolů. Tak hele, jsou tady úplně nový věci od Starobrna. Těhle těch plechovka a je to Craft APA, Craft IPL a ještě tady je v té samé řadě Red. Jo, potom jsem našel v pivní lednici Hulváta. Je to nějaký anglický styl A-League. No a potom jsem tady našel takovýhle hezký balení od pivovaru Kanec, kde jedno pivo vychází na 25 korun, jo, jsou tam tři lahváče. A stálo to 75 korun. Takže já si myslím, že to je slušná koupě. Bude zase co ochutnávat tady v Čechách. No a teďka, co vybrat za téma? Koronavirus už ne, to prostě jako řešej teďka všichni. A jako já si na tom nechci nějak jako dělat návštěvnost mýho profilu tady na YouTube. Jako, takže koronavirus, když dovolíte, vynechám. Ale potom, co mě hodně zaujalo teďka v poslední době, tak jednak, že jo, ještě pořád jsem takovej nadšenej z toho, že se povedl ten Brexit. Jo, to jsem v únoru, jsem kvůli tomu dokonce udělal velkou oslavu.
ve Wiedenbroj, jo, kde jsem tady, tam jsem přivez 770 euro, no já jsem měl ještě nějaký eura samozřejmě, neměl jsem přesně jenom těch 770, že jo. Ale jako víc jsem tam do toho nechtěl dávat, ani jsem nedal, vešli jsme se tam do toho, jo, a takže to bylo pro mě hodně jako důležitý, že se povedl Brexit. A teďka ještě se povedla jedna věc na Praze 6, a to je odstranění sochy toho skurvy zmrdaného Koněva, jo, prostě Koněv byl hroznej zmrd, který ubližoval lidem v Maďarsku. Někdo říká, že se i podílel na invazi Rusáků, Hnusáků v 68. tady do republiky. A ještě kdyby jsme se bavili o tom, jak jeho vojska se tady chovali v 45. že jo, co ty vojáci jak znásilňovali Němky a prostě jo, všecko. To je taková banda, jako, jak někdo může ještě prostě říct, jako děkujeme Koněvovi za to, že nás osvobodil, ty vole, kdo mu děkuje, kurva? Jako takovýhle osvobození, který má na kontě, já nevím, jestli miliony nebo statisíce životů, protože ty ruský vojáci, nebo sovětský vojáci, ty vole, jak se ty Ivani jmenujou, prostě ty vraždili hlava nehlava, jestli to byl fašista, nebo kdokoliv, že to bylo jedno, a hlavně znásilňovali, jako jo. A představte si, jako to ještě prostě tady jsou lidi a strašně mě mrzí, jako že příznivci komunistů nebo sociální demokracie prostě nesouhlasí s odstraněním Koněva, to mě vůbec nepřekvapuje, ale vůbec ne, jo. Ale co mě teda úplně jako dostalo, protože já jsem přemýšlel, jako, že už bych, jako já jsem 10 let nebyl u voleb, se přiznám, jo. Já jsem naposled volil Vandase v roce 2010 a viděl jsem, že to k ničemu nevedlo. Jo, prostě ta strana nikdy nemá šanci se dostat do parlamentu. Takže si říkám tak jako prostě sorry, ale já už k těm volbám chodit nebudu, jako koho mám volit. No ale teď mi zase strašně lidí říkalo prostě, že to je špatně, jako že prostě člověk by měl někoho volit. Jinak že prostě je to blbý, jako ten hlas. Potom samozřejmě dostane se tam Babiš, dostanou se tam komunisti. Jo, vládnou nám tak, jak nám vládnou. Z čehož teda taky nejsem nadšený. Jsem úplně nešťastný z toho, že i sociální jsou zase ve vládě, jo, to je prostě. No tak jsem si říkal, no tak jako jednu stranu po druhý jsem bral, tak říkám, tak snad jedině to SPD, no. Ale prostě já, abych je dokázal volit, já bych ty lidi musel třeba, já už jsem přemýšlel, že i vstoupím do té strany, jo, prostě, abych jako měl k té straně nějaký vztah, protože já jsem k SPD nikdy žádný vztah neměl, jo. A už jsem opravdu uvažoval o tom, že do té strany vstoupím a v příštím roce, že bych tu stranu i volil. Jenomže teďka najednou byl ten Koněv, že jo, a teď jsem koukal prostě, jak se k tomu staví SPD, a prostě to je tak proruská skurvená strana. To je tak, prostě to jsou takový ruský šváby, jakože prostě sorry, jako, ale asi zase vyhraje ten Babiš, no, protože já nepůjdu volit vůbec a myslím si, že víc lidí, který prostě to vidějí podobně jako já, tak nepůjdou volit vůbec. No ale lidi, co mají rádi Babiše, no tak si zvolej Babiše, že jo. Takže jako sorry, ale tady v tom českém rybníku prostě aspoň v roce 2020 to vůbec nevidím dobře, jako jo. Tady zatím není žádná partaj, která by jako se dala volit, ale říkám si prostě Koněv mi otevřel oči, co se týče partaj SPD, jo, to. Já neříkám, že jsem s nima vždycky ve všem souhlasil, to byl asi důvod, proč jsem je nikdy nevolil. Jo, ale prostě, i kdybych hodně věcí jako dovedl prostě překousnout a nad hodně věcma, kdybych jako zavřel obě oči, jo, a dal si ještě roušku přes pusu a já nevím co všechno prostě, tak ta náklonnost k sovětskému maršálovi Koněvovi opravdu přes to vlak nejede. Takže Tomio Okamuro, nezlob se, ale můj hlas nedostaneš. Tož asi tak. Takže zdraví vás Václav Švihlík a čusbus trolejbus. Tady praží slunce v Čakovicích. A video zase nabralo 10 minut. Ach jo.